No. A jak ho ten popelník trefil po hlavě, tak překuslali tu faju, ten číbuk. Děda došla se stekla a zavolal na policajty. Policajti za chvíli dojeli. V bytě bylo hřevu, popelníky lítali od jedného k druhému. Malý Kája Kajman se krčil pod stolem, ani nevylízal. Tak policajti vzali Kajmanku a Kajmana na vyšetřovnu zepsat protokol a malý Kája musel jít spát k babičce Kajmánce do prvního patra. Jak se vrátili Kajmani od těch policajtů, tak se museli domluvit dědovi došlovi, zaplatit mu novou faju, mu koupit a nějaký ten tabák, teda sabulvu, myslím, do toho, aby se mu dobře pukalo. No a potom už si dávali bacha, už potom jsem tam takové scény v nich neviděl, ale to bylo něco. To bylo, oni byli v přízemí, ne, a my jsme bývali naproti v ten činžák a celé činžáky v oknách, to bylo jak vystoupení. Tak mi to ukazoval, kde bydlí. No, ale už tam myslím nebývají teďka. Ten Kajman ten už bude dál.